Dorost fotbalistů Rožnova hostil v utkání krajského přeboru Brumov. Oba celky spolu sousedí v horní polovině tabulky. Čekal se proto vyrovnaný souboj, jenže domácím hrají v modrých dresech. Zápas vůbec nevyšel. Už v 9. minutě z hranice 16 vypálil Mana a rožnovský brankář Bolf se marně natahoval po míči. Domácí chtěli odpovědět co nejdřív. Fjurášek se snažil poslat do šance své spoluhráče, ale obrana hostů byla pozorná. Naopak na druhé straně zamířil Liška k tyči Bolfovy brány a Rožnov v 15. minutě prohrával 0-2. Brumova bylo plné hřiště a jeho převaha rostla. Další šanci zmařil parádním zákrokem Bolf. Ve 33. minutě předvedli hosté ukázkovou kombinaci, kterou zakončil Sedláčík. Rožnovský golman byl bezmocný a hodně se na zadáky zlobil. Ke konci poločasu pak Bolf nejprve zneškodnil přímý kop Brumova, jenže ve 45. minutě zastavil Ručka pronikající hosty faulem, uviděl červenou kartu a Brumov zahrával další trestňák. Doležal poslal míč přesně do Růžku a upravil skóre první půle na 0-4. Dorost Rožnova ve druhé půli gólem Kučery jen zmírnil svoji porážku na konečných 1-4.